Tady ty lidi a vítám vás tu zpátky u Call of Duty 4 a dneska teda budeme pokračovat dál v naší sérii Call of Duty 4, což je asi evidentní, to je jedno. To jsem chtěl říct, jo, chtěl jsem vás informovat teď zase o aktuálních věcech, tak nějak. Nikdo nepřibyl, nikdo neubil, všechno je furt dobrý, takže ohledně tohohle. Okay, já to nechám. Já se pokusím tuhle sérii co nejdřív se jí zbavit, vážně, a to myslím fakt rychle, protože já se jí i teď nějak chci hodně rychle zbavit. Čím dřív tím líp, takhle to řeknu. Takže kdybyste viděli, že třeba postupuju trochu rychlejc a nějak nedbám na to celkově, se všechno okolo. Nedivte se, já se snažím toho rychle zbavit a jak se to seklo. Ne. Co? Dobrý. Co to sakra bylo? Co? Já tady jsem skončil asi minule. Si to teda pamatuju dobře, tady někde jsme si našli, ne? A nějak klesla FPS, ten se s tím nesere, prostě, úplně v klidu. On to úplně projede. Jasná hudba. OK. Trochu rozjede. Krát, chci vyhodit do povětří. Mám granátomet, co víc si přál? A máme dojít, myslím. Ej, co ty tady děláš? Hop! Hop! Ale ne, chci mi učit náhodou, jako, na tom brokovnici, že ne, co? Au. Ty vole, jsem si dělal lektikamente. Já jsem to trošku díl nehrál, já to měl tak nějak přetočený. Tedy ty poslední dva díly, což je ten, si pamatuje, ten s Forestem a ten s Ferdou Mravencem, nebo Rákosníčkem a Ferdou Mravencem. Au. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, shit. Ty vole. To bylo. A to se jim je v té sorry lidi. Dobrý. Jo, tady máme projít, asi ne? Kamu? Máme tady? Oh, aha. Super. A co se tady válíš? Už jdem, počkejte na mě. Hej. Ne, lagy, pardon. Tady přestřelka. Pak tady mám jenom toho Colta. A i s Koltíkem mi to docela jde. No, víceméně. Kdyby nebyly ty lagy, tak je to úplně výborný. Holy shit. Tak jo. Uuuu,
kámo, díky. Teď vám vypálím lidi. Zase. Čím náboje, díky. A račujeme tě. Druhý ty jo. Tady chlapí. Hezky se mě tam ty... co? Co? Aha! No, dobře, dejme tomu. Máme si moji oblíbenou. A já jsem... Čeho, co jsme přišli, ne? Jo. Jsme to tam měli jenom vyčistit. OK. Neříkejte mi, že půjdem dolů a půjdem jí zachránit, nebo jeho, to je takže by si to byla ona, ne? No určitě, tyjo. My, nás je tady kolik v tom? Tak 10 a budeme se hrát kvůli jedný nebo dvou, to je jedný, to je a tak jo, no, zase dobrý, je to dobrý skutek. Ty vole, je vlastně nějakou odstavci. Ty lagy. Blbý FPS drop. Oh, to bylo jako od koho, jak tam mám vidět? Vidím všechno? Ne, musím nestříjet, nestříjet. No jo, teď už jdem, ty jak se naposled. Tak jo. Běž. Dobře, může to být trošku těžší. My jsme úplně Chuck Norris, tyjo, dostaneme tyjo, milion kulek do sebe, tyjo, a stejně prostě staneme a jdeme dál, to prostě úplně úžasné. Chuck Norris, tyjo, konec tak nemůžeme, tyjo. Ahoj, Rangere. Zahoď to, nebo je po tobě. Nikdy neposlechnou. Au. To je takový lagy, no. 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 Jasný, já to mám to někdy vystříhat, že? To ono, co je mohle tohle. Zdravšil. Au. Hej. Bylo těsný teda. A to. Shit. OK, to asi nebylo jako v plánu. OK. Jo, co to do prdele? Kam letíš, hodně sebou. A do píči. No, tak to se asi tak nějak nevydařilo, co? USMC, no. Ne, vážně, děkuji. Tam dopadla nějaká, no, to je ta atomovka, ne? Dopadla, no, to je úžasný, a my jsme byli přímo v tom, že jo. Jde u toho, no. A schválně, kde jsme byli my. No tyjo, kolikrát se to ještě ukáže. O, dohá, to je jako... No tak to je pěkně na hovno. To počet umrt, nejeli jste? Hele, to jsme my. To je pěkně na hovno. Jestli jsme tam skapali. Teda dost na hovno. A myslím, že jo. Vůbec se to pomáhá, to bude dobře. Když nás to vyhledává, super. Jsme, no to jsme, no, my jsme nemuseli přijít.
přežít, přečíst. Byl Facebook. Facebook, dobře. No a jasný, myslím, že jsme to přežili, protože to by... Shit. Jo, a já už si vzpomínám. Shit, jo, můžu se plazit. Tady, chudák myš, tyjo, tady. Otáčím, no, dobrý. Můžeš stát, kámo? Mohl bys? Tyjo, jak se to mění. Chameleon. Chameleoní počasí. No, dobrý, můžu stát. Já se radši kleknu. Co to dopít, taková apokalypsa, hrůz. Nespadnu? Ano, spadnu. Přežiješ, ne, ty vole. No, tak to je dost na hovno. Jako nikdo nepřežil, kromě nás, jo. Tak otoč se, ty vole. Jsme fakt přežili jenom my, jo. Ty jako, chceš tu myš? No. Půjde někam, já nevím, třeba tamhle. Já se tam přívětivě. Ježíš, to je hrozně jak kulhá, ale... No, pokochej se, ježíš, co? Okay. Tam se jako mám dostat? Je úkol, že by? Co přerazí? No, nejdem si zajezdit. Au! Oh. Shit, co? Magický koní. To je konec, jako? Jsme jako umřeli? No to ne, ne. Ach jo. Nevím proč, ale ty ukázky se hrozně sekají. No, asi jsme teda umřeli, jo. Ach jo. No, tak teď budeme hrát už jenom za... ...Isaes. Za Nikolaj. Tak to nevím, jestli si tohle myslí vůbec pamatuju. Doufám, že jo. Nebo docela blbý dne. Jo, už si vzpomínám. Shit! Pardon, to jsem jenom tak trošku... Vyndala klávesnice. Mám trochu debilní stol, stůl. Ach jo. Jo, můžem na to. Jsme jako připojili z toho jezírka, jo. To fakt? A tam nemůžu. To je rusa. Jdeme tady projdu. A ne, mám to míč, o, brokovnici, no to jste moc hodný, jak byste se měl krásně podělili. No počkejte na mě. Jste slušný hovada, tyjo. No ok, tak byste. No tak, jako... No proto. Já jsem radši tohle. Tohle. Nemám tady uhlí. Aha. Tady si nemám. Flare se. To máma. Ty vole! Vydrž. Granát! Jak se jim tam do píči povedlo hodit granát? No, ne, to nejsou ty psy, doufám, ale dobře. Slyším psy, ale nevidím psy. To je dobře asi. Hezký, na tom se asi dobře spí, co? Ano, další to je třetí. A kdybych nějak, kdybyste nějaký viděli, jo? A já ho čirou náhodou neviděl. A jo, jasný, to je to díky. Já ho čirou náhodou neviděl, jo, tak... Tak já, ale on je celkem těžký se všimat, jakože takhle věcí okolo a tomu to něco kecat a hrát, no. On to dá celkem slušně zabrat. Až nastane, no furt to samé. What, jsem se tě lek, kámo.
Jo, tak jdeme asi ukousit. Tady, nebyli jsme tady už? Nebyl. Shit. Lagy. Aha, vy jste tady jo, v tom kostele. Au. Co jste tady? Kde jste? Půjde vnitř, kámo. O, tak to bylo přesný. Kam mám dobrou mušku, ty. Ergot! Tě vidím. Se za mnou jde pes. Ovolám se, že nemluvím, ale... Jsou za mnou, že mám tu blbě, no. Jdeš do pekla, ty taky. Ty vole, já jsem o tobě chtěl vystřelit. Ty pio. Oh. Jo, to bude dobrý, to se nám bude hodit. Zabije nás to, jsi dobrý demon, kámo, jestli myslíš, že ty vole, takový lagy, cože? Já jsem si měl zbraň, já jsem dobrý. Ne, tady. Jinak nevím, kdo to bylo, ani kdo mi psal, jestli s tím nechci natáčet, jo, teď. Omlouvám se, kamaráde, ale já fakt neznám tvojí předdíku, nebo si já to nepamatuju, taky si nemůžu pamatovat všechno, ok, jo, takže se nezlob. Psal mi, jestli s ním nemůžu natáčet. Ohledně tohodle. Já bych jako rád s váma něco natočil, jakože třeba s nějakým fanouškem, jo, v klidu, nemám s tím problém. Vůbec, naopak, mě se líbí, že se snažíte třeba o to být, já nevím, lepší, nebo tak nějak, víte, co myslím. Ale, jakože to, mám co když to dělá, protože vy máte v počítači co jiného, a já mám v počítači co jiného, a najít něco, v čem se budeme shodovat, to bude celkem dost těžký. Protože já nejsem člověk, který jako usvává 20 her. A přitom je nehraje. Co se netrefil, no, takže dobré hodně. To jsou zbraně, že jo? No, víš. Ty vola. Asi nevím nic. No tak. Tohle jsi jako rozmýšlel, jestli umřeš, jo? A já jsem si asi nedal čas. Ach jo, za to můžu vysrat. Pardon. Ale fakt jo, to je opravdu náhodno. Pokaždý zapnu. Zamřu, pardon. A máme jít vlastně, jsem úplně dezorientovaný. V tomhle baráku, jo? Zkuměn. Nahoru, dolů, dolů. Co, kam ty běžíš, jako? Shit! Ty ještě jsem ho vzal tím nožem, ty. Jdeme na věc. Ty, to je jako zvon? A ty jsi tam. Není to ten nočas? No. Čeká. Tam to už jsme vyčistili, jo? Funkce nepletu, tak bude teda někde tady, ne? Ach jo, on je pod náma. Ach jo, Merkury, ty jsi v tebe, prostě v tebe, ty jo. Moje demence nezná hraní. Au. A tohle se udělal mě svýš na místo. Dobíč granát. Mě na srdce.
Hlavy už se, tady. Ty to se slušně poklidovat klikám, ale chtěl bych. To je zajímavý, ty FPS se zdrží celou na 30 a pak klesnou třeba pod 10 a... to je úplně na hovno, tyjo. Ty teď třeba jsou až na 39, tyjo. To je úplně nádhera, tyjo. Když se vám drželo, má nádhera, ale ono vždycky klesne. Jsem mohl povolat vrtulník, kde mě napadlo. A důvod. Kudy nahoru? Bych mohl povolat ty vrtulník. A už bych používat občas ten, ty. Minomet, ty jo. No ne minomet, blbnu. Granátomet, ty jo, už jsem pojede ment. Ach jo. Jdu dobře, že jo? To je dva cíle ještě. Bude tamhle, že jo? Ano, tam pošlu kamaráda. Pošlu ještě jednou kamaráda. Co to do píči? Šlo jako... Ne! Toho nepoložilo, ani to nevybouchlo radši. A nejbrž furt stream takhle. No, to je dost lepší stream takhle. No. A granát. Jdeme se dělat nahoru, tam se bude nějaká náštěva. Ne? To je čisto. I uklidili po sobě ty krabice dajovsky na sebe. Čauk. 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 Nic jsem. Tak jo. Tak jo. Upředu. Jdu už dobře, že? Už jenom jeden cíl. A jo. Konečně, konečně. Ty, abych si musel snajperku. A tenhle cíl. No nic. To rychle svojkne. To se zaparkujem někam sem. Tady budem bezpečí. Aspoň trošku. Hej, kámo. Jsem jak nabít krásně. Sice on ne, ale to by to vlastně pomohlo. Ty vole, já jsem se lek. Ty oni to vyčistili za mě? Vy jste dobrý, ty vole. Vy jste jiná parta. Nazdar. Aaaa, vole, bo srdce. Fakt, ty vole. Ach, tak zase. Aha, to ještě pořád to pláčí, jo? Já jsem to musím. Tu, to jsou všichni mrtví najednou. Aha, co, to? Co? Proč je ta obrovská černá? Já chci něco vidět, prosím. Aha, dobrý. To slyšně se na něj vyřádí. Ne. To vůbec jako nevadí, že vždycky jsme měli vyvraždit 20 lidí. To chci zapřít. Máš asi slušně dost, co? A dobrý klídek zas. Cože? Ten se s ním rozhodně nesral. No, to je už asi není. OK. Tak a teď mám dilema. Jestli to mám už to, jak můžu stopnout. Vykašat se na to. A mám pokračovat. Tak, co ty bude mít za misi? No, nebudeme mít... Pripyat! Na tuto misi jsem si velice... No, jsem se velice těšil, takže třeba. Teď budeme hrát za snipera, což je moje oblíbená pasáž. No. Ušetřete nás těchto řečí, prosím. Děkuju. Děkuju.
Ten rád bych kouskoval jako tu část s tím sniperem, protože to fakt se mi nechce, popravdě. Takže já to tady asi utnu, bude to asi trošku kratší díl. Ještě jindy nebude 30 minutový, to vám můžu slíbit, ale tohle bych fakt nerad kouskoval, protože to je fakt celkem dost nadlouho. O, oh, to je nádhera. Dobrý, už to funguje, jak jsem si říkal. To je náš kolega, s kterým tady budeme provázen za celou to. Tak OK, já s vámi rozloučím, vím, že teda to bude asi trošku kratší, no, ale to se dá dělat. Takže děkuju za slídnutí tohohle videa, jako vždycky like, odběr vždycky potěší, blížíme se už ke 400, což je úplně nádhera. A teda chtěl bych poděkovat ještě jednou všem, co se na to podíleli, děkuju vám za to, že se nás slížíte, teda hlavně mě, protože oni to moc netočí, ale vidíš. Teď by někdy měl Blueberry natočit něco, doufejme, že to splní. No jo, já bych šel rád, ale až příště, kamarády. Takže like, odběr, nějaký zajímavý komentář a uvidíme se příště, by the way.